Nazdar lidi, tady je Pankáč. Pankáč. Kecám. Čus lidi, tady je Klaus a já vás vítám u single playeru GTA San Andreas. Už jsem v San Fieru. Ne, ne. Mě zabije. No tak jsem prostě v San Fieru, jsem tady mrtvej v San Fieru. A v dnešním díle si ukážeme, co by se tady dalo udělat hezkýho, kromě toho, že umřít. Mám skvělé umění, bojové. Jsem ninja. Tovo. Umím lézt po sloupcích, ano, to je výborná schopnost. Samozřejmě, co je nového v mém životě? Až potkáte na ulici někoho, kdo je ostříhaný jako naprostý retard, nelekněte se, jsem to já. Ano, byl jsem dnes u kadeřníka. To video asi nevyjde dnes, v den, kdy to natáčím, což je úterý. Konkrétně úterý 30. jak tak koukám do kalendáře. Ano, zítra není škola. A to proto, že nám vylepšil internet a teď jsem musel na nějakou dobu vypnout, aby to šlo provést. Takže asi tak. I tady v San Fieru spoustu skvělých nových aut. A teď mi tady hraje strašně stylová hudba. So right. Karaoke bar, take it easy. Ne, dobře. To už tady jednou bylo u Randise na kanálu. Donutil jsem ho to smazat. Takže pokud jste někdy viděli na video, Kle 94 zpívá, nebyl to fake. Jen jsem byl nehorázně zhulen. Au. Jo, dáme si. Jo, tak to jsem postavil velice inteligentně. A pojď. Jo. Já jdu udělat menší soutěž v šutování. A mě připojili k internetu. Jaká sláva. No tak teď zrovna, když už to mám roztočené. Teď jsem jel zval Skype a pokud jste to slyšeli, vsadím se, že jste se také podívali a zkontrolovali svůj Skype. Pokud, že jste nejste forever alone, že vám vůbec taky někdo píše. Ano, velmi dobrý turnaj, ale vždycky si to moc snadno dám. První kolo dokončeno and I win. Tak pojď, panku. Ano, první terče dole. Oni jsou takové lamy střelecké, takový začátečníci. Druhý je dole, oni zatím nemají ani první. Já to možná dám. Oni ani jednoho nedali a já už dal všechny. To se pozná, jaký jsou to lamy. Podívám, jestli to nemůžu vidět, kdo tam je. Jo, to je střelba na jeden terč všichni. Tak to mám úplně vyndaný. Ohohoho, 7-0-0. Já ji nevidím. Ten soupeř jedna si to začíná skillovat. A tak 12-2-0 pořád není katastrofa pro mě. Ten soupeř dva se to absolutně nedává. 17-4-0. Super, by se měl začít trochu snažit. A je to tam, mám to česky, ano, mám to česky, to jste asi ještě neviděli. Ano, a nyní přijde něco lepšího. Přijde micro SMG. A to je výborná zbraň, to bude hned. Se mě ani nemusíte ptát, že to mám během pár vteřin.
opět už mám třetí terče, oni... A tenhle si to začíná dávat. Škoda, že nemůžu zastřelit jeho. A je to tam, já zase jsem vyhrál. Punk's not dead. Kolo dvě, přibližující se terč, ten jsem si minule hodně dával. Jdeme dál. Oh, ty lamy. O, tentokrát si to víc dává ten druhej. Už se těším zase na tři terče, to si budu dávat. Ano, a čemu dáme čat, ještě mu dáme čat, tak nic. Kolo dvě dokončeno a kolo tři to střílíme všichni na jeden, což je úplně nejlepší. Čím je rozhrasím úplně nejvíc, oba. Pět, jedna, nula a super dva. O, první bod, kdybych mohl dávat. Kdybych, no spíš, kdybych chtěl dávat nějaký zvuky, tak teď tam dám potlesk. 7-6! O, tak ten se mě začíná dohánět. To nedopustím. 13-6-1, ano. Už to začíná mít ve svých rukách. Dva 19-6, tak to už. To už půjdu na 20 teď. A už jdu, že to je pěkné. Bylo přejeme, stal se jsem mistr v této zbraně. Zkus jinou. OK. Větší kalibr. Brokovnická. A to bude konec dílu. Já stejně nevím, jestli to stihnu vůbec. O, tak s tou mám skill. S brokovnicou mám skill. Většině všichni ostatní. To víš, policajti vás naučí. Ale jdeme dál, mezi tomu se to ještě nenačet ten druhý, já už jdu na třetí. To se pozná kvalita. Kvalita zaručená, Klaus 94. Kolo jedna dokončeno, Halamer! Dráha 4, 4, 4, 94. Oho, tak to jste váj, kluci. To nepůjde tak snadno proti mně. Ti pomůžu. Hotovo, jdeme na třetí, oni teď sotva začali druhý. Ten jeden dokonce ještě ani nezačal. Ani se jim nezapne třetí. Už by se zapnul, ale jenom díky mně. Kolo je dokončeno a všichni na jeden. A teď to bude dramatické, všichni mají brokovnicu. A to bude proti ostatním velmi těžké. O 2, 2, 3, já věděl, že to bude těžké. Ne, 4, 7, 3. Tak to se omlouvám za to, že to nejspíš projedu. Jo! 7, 9, 5, ou. Oh. 10, 10, 8. Hraje se do 20 bodů, takže jsem hodně zvědav, jak to dopadne. 13, 12, ano, 13, 12, 10, už vedu, je to velmi těsné. Ten soupeř vám dělá problémy. 16, 13, 13, ano, ještě 4. Teď už bych to mohl ukončit. 19, tak teď, jeden terč, to už mám vyhrané. A ten už má 16. Headshot. Soutěž ve střelbě z brokovky byl dokončen. Wow. We win a to je konec. Takže se mějte skvěle. Já budu uploadovat.